vítejte toho nového videa. Rybník Silbachci. Takže dneska jsme se rozhodli udělat průzkum na další vlastně průzkum Rybník Silbachci. Akorát trošku je. Tohle bude trochu jinak pojeto. A rozhodli jsme se prozkoumat ten verský potok, takzvanou sítku. Přesně tak. Jak vidíte, tak teče s náma a my se chceme vydat směrem po průzkumu až tam. Uvidíme, kam až dojdeme. Jsme tady vybaveni kolegama holiny, já taky, plus mám svůj nepromokavý oblek, batoh, povinnost, čutora a přemýšlím, že tentokrát žádnou DIY GoPro kameru dělat nebudu, ještě mi to spíš někde spadlo a budu to raději držet v ruce. Takže tam budeme prodlužovat, slezeme a ozveme se zatím. No je, no. To. Kurva. A jsem se to vysral, stejně už mám vodu v obou holinách. Tak. Já taky, já to mám ještě nízky, já jsem v tom prostředkem radši ani nešel. Já jo, a pak jsem tam udělal chybu vás. Já si chci připadat chybu. Jo jo. Oj shit. Aspoň už mi není jaký vedro. Ano, takhle se zbraň určitě nedrží, ale... No, když se zkušený rybník styl, tak můžete všecko. Tak. Tady je to mega. To teda, kamaráde. Jo, jenže ty nemáš... Jo, mám opice vypadu, ale tak rybníci se nebojí vody, jo. Přesně tak. Sice teda nejsme z potoka, jsme z rybníka, ale my máme rádi obecně vody. Víš, dívej na toho rata. A shit. Tady, vidíš ho? Vidím. Jeho podvodní záběr. Bojím se, že ti... Tady je. Raka. Jo, našli jsme raka. Přesouváme se na tamtu. Našli. Tohle, kdybychom fakt procházeli nějakou tou říčkou vpravo, se říká.
deštným pralese. No, pěkný. OK, takže takhle tady takhle chodím po našem potoce zvaném Sitka a je to zajímavá zkušenost, ale protože tady teď zrovna není nic zajímavého, tady vám akorát ukážu opuštěnou budovu, která je nyní využívána teda bezdomovci přes přespávání. Jo. Jo. A za chvíli se vám opět ozveme, protože teď tu není nic extra. A mě znovu zateklo do Holin. Tak jo. Takže začít. A tady se zase lepší. Takže právě jsme prošli vyšší vodou, neboli hlubší vodou. Teď se můžete podívat, kam až to sáhlo. Tady to má ještě mokré, kolega. Asi vím, co udělám. Erika se mi nechce plazit s tímhle. Přesně tak. A takhle si rybník sílové střádají vodu. Když pak nepotřebují čutoru, mají na to Holiny. Za kolik odhaduješ, že to je litru? No, tak dva v té druhé a tak čtyři mohly být v té první. To je perfektní. Já se k tomu asi přidám. Dobře, to se mě odlehčilo. Jo. Ještě já. Já vás. To bude chtít zrychlit. Mám psaní z té vody. To bude chtít zrychlit. Tam je komín, takže můžete vidět, kde jsme. Jsme prostě... Nikdo o nás neví. No, jedu rybník síle. Ale je to trošku úleva, když si vyleješ ty tu tíži v těch botách. Jestli to tou vodou ještě úplně přilepilo. No nevím, má to cenu. Jo. Taková skalená voda. No tam byla ta skalená voda fakt jak... Ta hluboká, já jsem se bál, že tam fana na nás něco vyskočí, ale jo. My se rybníky silzy a my bychom to dostali. Přesně tak. Jak by ta hlubaky zaši, hned bych tam vodl, to bychom s tou vařili. No, přesně tak. Akorát si musíme pohnout, musíme jít tempem, protože jsme se domluvili s dvouma kamarády, že nás budou za nějakou dobu jít sledovat a že nás musí najít. Jo. Oni půjdou po suchu a musí nás najít. A jelikož jdeme po vodě, sice máme náskok, ale to vodou to není. Po vodě se chodí už, a to mnohem. Ale zvlášť to je hluboké. Jo. A než si tady pan rybník Sils sundá své holiny. Já ještě natočím, aby jste viděli, jak dlouhá ta cesta ještě je. A jak je to hezký prostředí, to je fakt nádherné. Jak bažina nějaká. No, řeka v džungli. No spíš potok. Ne. Krása. Perfektně. Naše přirozené prostředí. A jestli tím můžu rovnou umýt ruce. No, jakože tím bych si ruce moc neumýval.
střih. Takže právě teď jsme překonali tady tenhle vodopádek a teď jsme tady v tady té hlubší vodě a se můžete podívat. Právě jsem se dal bacha, abych se tady o nějaký nezasekl. Tak jsem tam pěkně sednul. Jo, dáme zas pauzinku tady. Já se asi vypím. Jo, protože. Tak tady dáme pauzinku, tady máme takový pěkný plácek hned po tom vodopádku. Tady nás zase čeká klidnější voda. Takže. Jdeme. Takže pauzinka nám skončila a pokračujem. No. Parádně. Perfektní. A tohle nás ještě čeká. Tohle nás ještě čeká, a tohle nás čekalo. Tak jo. Tak, jdeme na to. Tak to jsme slezeli rychle, ale s tím obkecáváním 38 vteřin. Rybníci, no. Jo. Asi jdem. Tady se podíváme nahoru a... Narazili jsme tady na překážku, spadlý strom, který se tady vyvrátil přímo nám do cesty. A my musíme samozřejmě překonat jako správný rybník, co jo. Právě jsem zahýral muchu. Sumte, kolik jich tady je. Mě se tady podezřele smrdí. Perfektní, rybník sil jedna je tam. Jo. Takže právě došel rybník sil 2 a před náma čeká právě, jsme teď asi tak 40 cm nad hladinou, něco tady dělá divný zvuk. To teda, kdyby někdo trhal ideální. A já jdem tam skočit. Já jsem se skočil. Já úspěšně taky. A tohle jsme překonali. Perfektní. Takže jestli chcete, přidejte se k jednotce Rybníksus. Ano. Chráníme chystáme se dělat okolí. Rekrutační stránku, rekrutační web. Všechno to bude v popisku, až to bude hotové. Přesně tak. Tohle nás ještě čeká, takže... Pokud máte rádi přírodu, vodu,
maskáče a obecně takovéhle věci, tak se neváhejte a přidejte k nám a pojďte s námi bránit Šternberk a jeho okolí. Je to samozřejmě dobrovolná skupina bez výplaty a bez žádných peněžních příspěvků a podobných nákladů. Všechno si v podstatě musíte zařídit sami. Máme teda nějaké vybavení, které vám můžeme občas půjčit. Ano, nějaké maskáče by se našli, nějaký batoh, ale postupem času byste si měli najít své vlastní. Ano. Vyvěsíme čas, srazu a pokud zrovna budete moct, tak se dostavíte, potvrdíte svou účast a my na vás počkáme. A my se podívneme. Pokud ne, nic se neděje, počkáte do další akce, každému to nevychází hned. Takže jak říkám, určitě budeme mít facebookovou stránku, úplně mě teď v hlavě probíhá milion nápadů, jak to udělat. Mě teda taky, no. Jestli jste se chtěli někdy přidat do armády, ale nemůžete z nějakých důvodů, pokud vám třeba ještě není 18, nebo máte nějaký špatný zdravotní stav, potíže, který sice není tak špatný, ale prostě kvůli tomu vás to nepustí, jo, tak neváhejte a kontaktujte nás a my pro vás můžeme udělat velmi záživné armádní zkušenosti. Sice jsme amatéři, ale čím dál víc jsme profesionálnější. Učíme se od těch pravých borců. To bych vám řekl, tak na co byste se mohli těšit, tak pravidelně například to, co děláme teď, jak se brodíme tady naším pěkným potokem zvaným Sitka, který se zalévá do největší řeky Moravy, stejně zvané Morava. Možná dojde do Moravy. Dále, tak nějaké to stanování v lese a přespávání. Ano. A na co se taky můžete těšit, jsou výpravy na člunu, který teda ještě nemáme, ale co není, brzo bude. Chystáme. Budeme mít velký člun pro 4 pasažéry, takže ano. Se neváhejte přidat. A taky děláme pochody, můžeme dělat pochody v okolí Šternberku. Ano, samozřejmě všechno v Rybník Seals uniformě. Přesně tak, i když je hit, nezapomeňte si svou Rybník Seals uniformu. Ano, přesně tak. Časem bychom možná udělali nějaké ty odznáčky, ano, které byste si mohli přišít na oděv. A zatím jsme taková menší neoficiální skupina bránící Šternberk a jeho okolí. Ano. Takže to je zatím pro... To bylo jenom... Pardon. Takže to jsou do budoucnosti velmi skvělé nápady a určitě to zrealizujeme. Takže se máte na co těšit. Konečně i vy, diváci Campaccio Review 2, se můžete přidat jednotce Rybník Seals. Ano, takže pokud vás toto zajímá, ale třeba jste z Prahy nebo z Ostravy a nemáte možnost se k nám přidat, odebírejte určitě kanál Campaccio Review 2, na kterém uvidíte aspoň záznamy z těchto akcí. Ano, přesně tak. To je zajímavé. To je nějaký rozvod plynu nebo... Ano. Jo. Ale mě to ale pěkně zrezli, dívej. To teda. Prožraný. Pěkně prožravé. Tam půjde žral. A je tam jako dětě. Dívejte, teď to vypadá tak jak... Nevím, jak jich to popsal. Dívejte, prostě velký strom. Půjde to tady. Velmi zajímavé prostředí a určitě je to relaxační. Ale zároveň pocítíte i adrenalin při tomhle brodění. Takže teď začím budeme pochodovat a my se vám určitě ozveme, až narazíme na něco zajímavého. Takže našli jsme tady televizor. Myslím, že je nefunkční. A zde je před námi opět další vodopádek. To vypadá, že už je trošku hlubší. Ano, to vypadá. Jo, ne. No, pánové a dámy. A pokud na to musím přejít tam a tam. Asi jo. Okay. Tak, kolega zaveze tradičně první. Pak na to dřevo použijí. OK. To už.
Tak, kolega to úspěšně zvládnul a teď jsem na řadě já. Takže došli jsme tady k bažině. Já jsem to úspěšně prošel a teď kolega tady balancuje s batolem. Ty pičo. To je asi bažina. Asi jo. Já jsem se tam propadl do bahna, ale on to nejde vidět, protože jsem se okamžitě umyl. A ano, úspěšně jsme jí přešli. Je to na těch tvoje do prdel, vole. Však mě taky ochu. Teď se tady vypadl kus tady toho hnusu. Tak jo, ale jak jste viděli, tak rybníci se ničeho nebojí. A my pokračujeme dál. Jo to jo. Mrzlo mě trošku kůlky, ale ozveme se zase za chvíli. Takže tady máme další pauzinku. Já teď čekám na kolegu, který ztratil svůj opasek a šel si ho najít zpátky po řece. Já tu na něj zatím čekám. Hlídám naše zavazadla. A je to tady fajn, půjdu si něco sníst. Zase se napiju a budem pokračovat. Došli jsme tady k tomu mostu. Morálka vypadá být maximální. Jo, jo. Otec se na kameru. No. Oj. Já v tom chodím, kurva. Uj, ty pičo, Pavlo, ty tu jen. Chcete být vidět nebo ne? Jestli mám vám zabírat obličej, jo? Tak dobrý. Tak to tady vlastně natáčíme od té doby, co jsme vyšli, no. Pak z toho bude zas video. Jak prozkoumáváme sičku. Natáčíte už od jak jste vyšli od začátku? Jo. Celý začátek, vždycky každou překážku, každý ten vodopád.